Tak už vám konečně můžu ukázat i trošku lepší rybu. Krásný sumec, který zabral takhle v dešti. Paráda. Podívejte se, jak má sumec nádherné vousky. Ty mě u něj úplně fascinujou. A zároveň se podívejte, jak má malinký očička. To znamená, že při lovu svůj zrak prakticky vůbec nevyužívá, ale tím nejdůležitějším smyslem sumce při lovu jsou hmat, čich a vnímání vibrací. Krásná ryba, ale pro takovou jsem tentokrát nepřijel. Takže se s ním rozloučím a půjde zase zpátky za kamarádama. Tak sumíku, udělal jsi mi radost a upaluj domů. Skvělý.